Tak, ahoj, ahoj, mý fanoušci, vítám vás z dalšího dílu Dva magoři hrají. Tentokrát je to Black Opposite Call of Duty 2. A jsem tady s kámošem Ondrou. Čau. Tedy salámem. A můžeme se do boje pustit. On mě zabil. Hrajeme gun game, že? A to je, že prostě to, myslím, že většina z vás zná, že za zabití, jak teďka jste právě mohli vidět, získáte lepší zbraň. No ne lepší, ale další zbraň. No další zbraň, někdy lepší, někdy horší. Nebo taky jak pro koho lepší. Jako třeba já, snajperky samozřejmě. Třeba toto je jeho oblíbená. Velice overpower. Já už bych taky mohl jednoho zabít. Zabiješ, nezabiješ. Jak zdrháj. Konečně. To nešlo, ta maknouka je strašně pomalá. Na nabíjení, a nevím. To je taková jednoruční brokovnice, by se dalo říct. Fakt, to je nejblbější. A v rukou je s brukama do brukovnice. Ty tam vidíš. Yes! Šmejdek. Jaj, teď mám tu šajzu brukovnice. Yeah, já jsem ho dal! Jsem nejlepší. Tady to asi bude souboj. Tohle to je fakt blbá brokovnice. Ježiš, nezdrhej. No, ne! Jak chceš? Yes. Tududup. Tohle to je taky pěkně overpower. Brokovnice, to je prostě automatický, takhle přebije a můžeš střílet dál, jo. 16 nábojů, to je na 10 nepřátel není. Yes. Budeš nějaký samopálek. No, ale teď je to pro mě nejtěžší. No já tě nevidím. Já to bylo dobrý. Ach jo. Kde jsi? Ty jsi šprdatý c... Ne, jsi. Ne, ale to nejtěžší potom s brokovnice. Kurá. Už jsem musel lehnout, jsem byl unavený. To je měl. Můžete si typovat a sázet, kdo vyhraje. 1:10, že Playcats, 1 k milionu, že Ondra. Přijdej. Máš taky M27? Ne, já mluvím, ooo, přijdej! M8 a verze 1. Scorpion Evo. Dobrá gana. Kde se zase ten bukvěra? Kde seš? Střílel mezi nohy. Ale bohužel to nevyšlo. Tam je ten, že máte něco jak Valhek, no, něco takový. Že vidíte přes stěny a všechno možný, co dá.
Sakra. Jako kemper, kemper. Tam je kemper, já se tam jenom koukal, ale. Bum, bum. Sakra. Já nejsem, já jsem na druhé straně, a to je to. Au, ne, já jsem tě tam viděl. Ty že on zase bude v tom pokně, v 50. Ne, není. Ne, není. Yes. Že už jsem měl 5 kilů bez zabití. Yes. 6. Ne, to je medaile. Ježiš, tak tady to je blbej kulomet. Strašně blbej. To říkám. Aha, tady mám oblíbenou docela. Dát si na to select fire, tak to je brutální. Máš sniperku, ne? Nemáš, ty máš kulomet, to je co chvíli. Ne, tak máš tu... SMRčko. Yes. Ježiš, já už mám snipu. To zase bude s těma snipama, já už to vidím. Jsi to veliký přeborník totiž. No já zaklínač se mi dokáže dát hezku a hezku. Ah! No, to říkám. Tady Ondra je dobrý na brokovnici, já spíš na snajperky. Yes. Ještě nevím, já jsi tam něco viděl, jsi tam něco nakoukl. Duch, to jsem byl já. Tvůj duch? Já jsem chtěla na úkop a nevyšlo. Já mě úplně pomysl. Bože, tam a tady taky... vlastně i Včkem, že se to dá ještě vyzoomovat, což je tady na tým. Aha, snížili jsme mu kvalitu? No to je jedno, ale tady si se dá dělat líp, no, zkoupit. To říkám. To má ten detektor tepla, nebo ne? No, vysoký jo. Ne, to si nebudu. Sakra. Aha, už mám taky sniperku. No, ale... Jo, balista. Jsi měl tu silnější nebo slabší? Co? A ty máš balistu už, aha. Balista, to je docela dobrý, ale dobrý zaměřovat, že to je jak... druhý světový tohle. Balista. Ale docela dobrý, pomalý. Co to... Ne, to to... Aha, počkej, co to bylo? Já myslím, že to byla vrtula. Tak jsem to nestřelil. A to bylo to... Ne, zpět, to byla figurína. Nedám jiný figuríny. Ne! Sakra. Zase trefám na figuríny. Jsou tady hrůzně. No, se nemáme divit. Kučím přímo do střely. Aj, mod. Jsou taky velice chytrý. Ty vole, ale dám se. Neee, umilej všem. Tady když někoho knifnete, tak vlastně mu snížíte ten rank na TT, tu zbraň, jakoby o jednu dolů. Neee, sakra, jsem tě viděl, jak tam, jak já jsem to bylo jasný, že tam bude. Překvapení. Sakra, no jasný, to je taky RPGčko, to je přesně jak. Kušíčka, haha. Vždycky si mě podával, a teď už to nějak nejde. No, sakra, by si neuhnul. Já rád uhývat. Co teď máš? Krozbou, ne? Nebo co? S vámi. Ne, EPGčko. Jsem MAV teda. Ale víš, že také nedostaneš rank. Jo, ale aspoň jsem tě zabil. Ale ještě úplně kničím. Tak teď, ale to nejde, jak už proti RPGčku. Smávu, já nevím, co to je. Je moderní umění. Ne! Oh, já tě trpím! Já jsem viděl jenom, jak raketu letí, říkám. Fuck. Ne. Zaklínač to umí, zkusí. Zkuší. Teď ho zase... Ano, no. Nejde mi dělej. Umilejš, ne? Ne!
Ne, tak teď. Ne, tak víš. To se ale víš, že serpajíčko mě nedáš. Asi ne, no. Ale jen. Ty, chceli. Co tam naběhneš, co já vím. Odkaď zase. Ty hekře. Nemám rád heky. Srabácký. Ejš! Teďka zase nemáš ty šanci. No jo, ale jako s tím to RPGčko není vůbec přesný. Protože to tady trupe nikam to hajdu. Cipni, ne! A ne, on už má nožíky. Nožíky, já teď bude pěkný knajfování, hele, haha. Minule jsem mu dal až na to, skoro na pistole. Ne, sakra. Co teď máš, kůži, veď? Crossbow. Zkuší, to je těžký, jako, to se uznat. Ne! Jestli mě knajfneš, já do té... Ne, bože! Já tak se nepovedlo. Napínavý. Ne! Ger granát. No, 25 a ty 24, docela dobrý. Hele, teď zase, co máš teď? Kušně, jo, kušně. Tu fe. Netrefíš, po cel, kam to dáš? Ne. Jako, třeba s RPGčkem, že tady, jako je těžký. Podcast, aha, s RPGčkem je to těžký, jako. Ne, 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 jo, jsme se tady hodili ty vole. Co si? Já jsem si říkal. Tak já už se na tebe vykašlu, už mám tím mobilní knife. Ne, prči, no teď máš se, může být. Já jsem neměl knifeovat, kdybych to tak bych vyhrál. Ale já jsem mu to měl tak nějak knife, no hodnej. Máme zase RPGčko, to je těžký s RPGčkem. Jaru. Au. Ale z ty knajpy, když si dáte ghosta, jako mulťáku, když si dáte ghosta, nějaký, ještě nevím, nějaký perky a extreme condition, tak jste pomalu nesmrtelný. Takže jenom běháte, mačkáte Bčko a to je tak všechno. Já nevím, na čem máte knife. Ne! To mě vybaví, takže jo. Štáhle? Ne! Ježíš, ale... Doufám, že už, já už tě zabiju, já už na to kašlo, už mám balistik knife normálně. Ne, ne! Hou! Pěkně si staví, pěkně si staví. Jej. Sakra, kde jsi? Širovek naběhne. A tě nevidím, ale tam. Kde jsi? Aha, ne, nevidím. Ne! Tohle já už tě zavřu. Poslední knife, potom už tě doma jdu zavřít balistik knifama. A to není zase tak dlouhý. Ježíš, jo, tak teď, sakra, to je to, jo, ono se to nikdy taky nevyplácí, ger. Ježíš, musím teďka trefit. A o, Idej zabíjet, víš? Humiliation. Ne, už mám zase balista. Cože ty máš balista, cože máš RPGčko. Ale jo, zase, bych tě tady musel trefit. Se smál. Ne, neuhejtej! Neuhejtej! Ne, bože! Já už na to vyprdu a budu fakt jenom se balistý najmá, protože... Ach, jo. Humiliation. Ne, už mám za sniperku. Ježíš Maria. Ger,
A dal jsem aspoň tebe? Jo, dal jsem já. Dal jsem. Poslední knáž zkusím a potom už tě do moje zabít balistik. Ne, když ona mě jde, to nedá. Tak až to nedá, hop, vedle. Ne! To je balista, víte, to je docela rychlo pán. Ne, ne, ty bude mě, ty bude mě. Ne. Ej, to mě pak jednou zabije. Ale zase zkuší sranda. Dobře ty. Dobrá. Ach jo. Je to opravdu velice nadlouho. Jak to? Tak už je tak nepřesná, nebo já nevím, jako. Já jsem třikrát jsem ti trefil nejmín mířil na hitku, že ti vypukovala, stejně jsem tě nezabil. Zase. Opravdu na velice bliký shit kiss ass. Ty vole, já už tě fakt mám nezabit těma ballistic knife, takže jo. Sejte se. Tady nejse. Jaj! Pěkně nabih. Mám zase kušičku? Ne, víš, ono já nechci. Chce to ještě moc plát. Ty. On tě fakt, že porazí. A to zase s RPGčkem, jako já to... Ne, tak ne. To bylo trochu zajímavý. Ne! Jaj, tak to se povedlo. Jo, ne! Ty, jak ty to děláš, no? Ale z těch knajpy. A to rychlejší a on stejně ti dá. Je, yeah, balistik knife, konečně mám. Já, sakra, ale ty nebudeš knifovat. Jože. Tak teď je to rozhodující. Musím poznat. Jakože je to velice napínavé. Ne, bože. Jo, teď tě zkuší, nedám, jako to není možné. A ty neknife. Ježíš, tak to bylo. O můj bože. Byl to headshot? Ne, nebyl. No, kdyby jo, tak byl. Krk. Ne. Jo, byl. No, dobrou. Brada. Dám ještě jeden, ona in the chamber. Jo, to bude narychlo. Dáme ještě jedno kolo. To je one in the chamber, to je, že prostě máme jeden náboj každej. No, každý. A tři životy. A když máte, a je to prostě instant, že když vás prostě trefím do blbý nohy, tak prostě umřete. A když vás knifnou, tak dostanete vlastně kill a k tomu ještě ten druhý dostane náboj, takže má jakoby dva. Je to těžký, je to rychlý, ale řekli, jak to umí. Moje oblíbená kapitulitka, velice overpower. Vždycky mě dostane na tom spavu, já co ho nebudu vždycky. Ale Ondra taky není žádný slabý, protože to je nejprotivník. No jo, ale teď si mě v tom gun gameu se mě úplně nechával, ne? Já jsem tě desetkrát knifnul, jo? No. Ježiš, no! Neču. Polka. Pojď se, my se lehnu vedle tebe. Aha, tak pojď, tak si pojď. Ne, ty. Puťa. Já ti dám puťa, ty. Hat. Ej, pojď. Tohle je fakt dobrý mod, ale... Co? Tak to nechá, tak to zase si kouknu, jako co, jak si to můžu dělat. Oh, no. Noho šup. Ne, taky si vystřel, víš, jako já mám poslední dímu. Tak mě, tak, ne, ty jsi za mnou. Ne! Yeah. 2-0! Já se tam sekru. Yeah.
Tak jo, děkujeme fanoušci za zhlédnutí, pokud se vám to video líbilo, dejte like, nějaký hezký komentář, tam případně odběr. Pokud se nelíbilo, dejte taky like, případně komentář, nebo velice případně odběr. Nebo skončíte v tomto městě. Jo, ty. Rozhodněte se, je to na vás. Tak je čau čau, loučí s vámi Playkec a Ondra. Čau.